pěkně. Jedeme na katamaránu. Podívej. No. Víš, jako hele, šlapeme a jedeme. Ale musíme koukat na cestu, aby jsme nějaký plavce nezajeli, víš? Jo, tam je nějaký plavec. Podívej, jo, tak to, hele. Takhle podívej, jo, jak jsme daleko od břehu, vidíš? No, dívej se na to. A se můžou tak daleko plavat? No, koukni se na mě, Linko. Kuk, je dobrý? Líbí se ti to? Tak pořádně řiď. Jo, pořádně řiď. Jasně, až na tu bojku pojedeme, určitě. Jeli, tady jsou plavci. No, však už takhle pojedeme. Bravo. Ne, Jeli, nech to. No, podívej, už jedeme kolem bojky. To už jsme daleko. Všude tady širý moře, vidíš? Ale... Točíme vlevo, vlevo. Točíme vpravo, aby jsme jeli trošku vpravo. Julinko, kuk na mě. Ahoj. Nech mě. Proč? Nech to, ty lumpe. Ale no tak, když to bude ošklivý. Proč? Já mám ruce trošku od písek. To. Máš ruce od písek. Zajížděla. Teď jede směrem tam a jde tam. Jaký to je rozdíl? Jaký to je rozdíl, ano? Velký. Velký, no tak se na mě podívej, ty mudrc jeden. Podíváme se ještě jenom na tu plachetnici. Tady chce někdo vystoupit do moře? Ne. Dělali jsme zastávku. Můžeme vystupovat. Babička bude vystupovat? Babička ne! Yeah. Lilinka bude vystupovat? Ne! Yeah. Podívej se na mě. Budeš vystupovat? Ne. Ne? Ne. Já taky ne, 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 ne. Ty jo. Ne. Liliku. Ty jo. Ty jo. Čtemu plavat. Jo. Takže plavat. No točím, že už se blížíme zpátky do našeho přístavu. Nikde jsme se neztratili. Všichni jsme přežili. I babička to přežila. I Lilinka, podívej se na mě, i Lilinka to přežila, ano, ale nech to. Tak co děláš furt s tím telefonem? Budeš odsaď pěšky. Tak, to je dobrý nápad, Lilinka vystoupí a půjde pěšky.